Milí diváci, vítám vás u prvního Goduelu. V tomto pořadu se utkají dva výjimečné mozky českého Go v pěti odlišných soutěžích. Získejte většinu bodů, vyhrajte Goduel. Pojďme na to. Jsem moc rád, že přijali pozvánku dva naši špičkoví hráči, Jan Šimara a Jan Prokop. Tak vás vítám, kluci. Takže první hra bude, že musíte vybrat, jaký ze čtyř věcí, co vám bude prezentovaná, tam nepatří. Možná ještě než pošlu první obrázek, připravovali jste se nějak na tady tuhle soutěž? Ne. Úplně ne. Chtěl jsem si teda projít nějakou encyklopedii, ale pak jsem si říkal, že to mi stejně nepomůže. Tak jo. Tak. První obrázek posílám. 3, 2, 1. Teď. Takže z těchto čtyř tady tam jako nepatří, jo. Aha. A nesmí to být moc obecně. Jakože je to nějak goisticky tematizované. Toto je goisticky tematizované. Já už vím. Aha, tak Omino se hlásí, tak říkám. Jo. Trojka. Aha, a proč? Protože to vlastně není, jak si řekl, že to je goisticky tematizovaný, tak vlastně je to nahoře koňský skok, další je tygří tlama, poslední klobouk a... Správně. No, ten třetí nevím, jak se jmenuje, takže... Ale ten třetí, jako je, já bych teda protestoval, protože ten třetí, to je takzvaný klobouček, to je malý klobouk. To je žokejská čepička. No dobře, já mi to došlo děsně po Minovi, no, ale... Aha, hodně dobře. Tak jo, takže Omino vede 1-0. Steredina... Druhou to otázku? No pojď. Tak. Jo. Teď. Jaký z těchto evropských profesorů? Já bych zkusil, no. Ale jako nevím, střílím, jo. Artemnes není u Gobanu. To není zamýšlená odpověď. Dobře. Tak kolik mám ban teďka? 15, ne, ne, můžeš hádat dál, protože to byla korektní odpověď, ale... Dobře. Jako skoro by to asi šlo taky uznat. Jako já vypadám nějak vykuleně, ale to taky jsem byl. Ne, ne. Jeden z těchto... Vím, můžu? Ano. Artem není mistr Evropy. Ano, správně. Jako jediný z těchhle profesionálů Artem nevyhrál ještě mistrovství Evropy. Já jsem chtěl říct, že Písa má jediný brýle, ale pak jsem říkal, že to taky nebude. Jo, to nebude. A svetřík taky. Brýla, svetr, vykulený, tam jako je hodně věcí. Jo, jo. Takovýhle obecní odpovědi tam nejsou většinou zamýšlený. Když budou nějaký hodně vtipný, tak se uznaj. Ale... Dobroš. Tak, jdeme na další z té redy. Ty chudák Arsene, yeah. To třikrát uteklo, ne? Mm-hmm. A teďka naposledy s tím Ben Zero, ne? To bylo, že byl velký favorit v tom. Ježišmarja. Jo, vím. Mm-hmm. Podle mě to je to české jako soustředění, to je něco jedinice. Nedělá Lukáš Popěra, ne? Aha, správně, tyjo, tak to ominul hodně rychle. Ty brďo, to jsem myslel, že bude těžký tady tohle. Takže 2-1 ominul. A teďka přichází, teď jsem na vás vydavej, jako hodně zákeřná úloha. Ta nejzákeřnější, nechal jsem ji jako čtvrtou, ať se rozehřejete předtím. Tak jdeme na to. Pane bože. Tak to je tady v tom prožiči. Aha, právě. A jako co, jako? No. Hele, tak já zkusím, jo? No. Ten druhý není ožívání skupinky. Všechny ostatní se snaží nějak jako ožít skupinu. Aha, ty tahy tady... jakože, jo? No, ty tahy. Ne, to není, no, dobře. Nevím, to mi tak napadlo, jako... Aha, to je, je to dobrý nápad. Ale asi... Ale nic, jo.
Asi bych vám ještě nechal chvilku. No. To mám jako znát ty partie, nebo... Ne, to není, žádná znalost není potřeba. Není potřeba žádná znalost. No jako Go, bych... znalost Go je potřeba. Já bych to možná otevřel v tom prohlížeči. Aha. To je, co se po mně jako chce, teďka. Jo, tak můžu? Mhm. Ten čtvrtý je černý tak a ty ostatní jsou bílý. Fakt? Tak to asi tak nebylo ono, co je? Nebylo to ono, ale asi už bych to Písovi uznal, protože to jako je, řekl dvě dobrý odpovědi, tak asi v pohodě. Písa dostává bod teda, tak je to 2-2. A je to teda ta druhá partie. Protože ty ostatní jsou ta stejná hra. Aha. Akorát, že jsou otočený ty gobany, aby to nebylo tak očividný. Tak na to bych nepřišel nikdy asi. No tak ne, no. Jakože když se podíváš na tu úplně na ten čtvrtý obrázek, jak je tam ten tvar dole, vlevo dole, za toho bílýho. Jo, já už to vidím, no. Tak no, to jde vidět tady v těch... No, ten je zadotovaný všude, no. Počkej, a ten... To, co je u toho druhého obrázku, to, co je vlevo nahoře, no. Tak to je u toho třetího jako kde? Nikde, ten druhý obrázek je ten, který... Jo, to je ten jiný, jo. Okay. To mě chápu. Tak jo. Takže teďka rozhodující o první, kdo vyhraje tady tuhle první soutěž. A myslím, že tohle nebude tak těžký. Takže to bude hodně o rychlosti, tak připravte se. 3, 2, 1, teď. To druhé, to je králík, jako? Ano, to je králík. Tak já zkusím. Aha. Opice, to je jediný z těch zvířat, který má skluč u sebe někde v místnosti, když sklímuje. To není zamýšlená odpověď, ale asi to uznám, protože je to dobrý nápad. Mě to taky napadlo, že to je jedno z těch jako možných řešení. Že tady to je pan opice. No tak hele, Terka má ráda králíčky určitě. Terka má ráda slepice. No... je to o gotvarech to mělo být. Že existuje Rabbity Six. Ale počkej, těch... tak počkej, jenom ještě čas, ne, chvíli. Aha, tak jo, ale už jsme to uznali. Už jsme to uznali, no. Ale klidně si ještě zapřemýšlej. Neby to jako na to nepřišel asi, no. Opičák je jasný, ale co ten králík, jako to je nějaký tvar? No, Rabbity Six. Nebo želvý tvar, jako? Tak želva je super známá, ne? To je takový to větší ponuky. Jo, to neznám, bet, no. Jo, to taky neznám. To je nějaká česká to, ne? Ne, vůbec. Já to používám běžně, tady ten termín. A žralok? No, žralok je ten špatně. To bylo nejlepší. To hodně. Neumíme takové tvary. Právě, no. To mi neočekává srdůký, teda. Tam to první, tam bude možná známý věci, ale... Jo. Ale já myslím, že Písovi jsme uznali tři bílý kameny, takže Omino si zaslouží tady uznání s plišákem. No dobře, to tak... byla teda hodně, ale jako levné. Takže blahopřeju Ominovi k prvnímu velkému bodu. To bylo jako jasné, že to jako není správná odpověď, tak já taky budu pálit takové. Tak to jo, tak zase to bylo podobně laciný, jako to bude na tahu, no. To by říkalo Go, aspoň. Já myslím, že to dopadlo fajn. Toho Omega kanálu, že jo? V druhé hře se budou naši soutěžící snažit uhádnout sílu hráče na základě pozic, které jim budou představeny. Dostanou vždycky tři pozice, kolem tahu 50, 100 a 150 a určí se hráč, který ho hádají. A na konci, až se rozmyslí, tak musí určit, jaká byla jeho síla a kdo je blíž, tak vyhraje.
Jde o vážné partie, takže třída by měla odpovídat. Kluci dost dlouho přemýšleli u tady toho, byly tam velký prodlevy, tak to jejich přemýšlení tak trošku zkrátím. Tak tohle je první hra a hledáme černýho hráče. Takže... To jsou tři různý partie od jednoho hráče. Ne, to je ta stejná partie v třech různých okamžicích. Jo, jasně. Ale dám to teda. A černýho hráče se snažíte zjistit, jak by zhruba mohl být silný. Jo, že nejde jenom zkoumat ten jeden tah, že jo, ale veškerou pozici, vidět, co viděl, vidět, co neviděl, uvědomit si, v jakým pořadí tahu se hrály nějaký sekvence. Jo, to je těžké, jako takhle. Já myslím, že to bude tak plus minus 5 přijít možná. To jo. No stačí být blíž než písem. No tak něco budeme střílet prostě, ale... Jako no, nějak... tak já už asi jen nějak... Já taky já jako mám... Tak. Aha. Jakože... Tak jo. Ty brďo, 7 kilo, tak se hodně blízko sebe. Tak... No ale ne toho hráči. Tak Ominava se poslal jako první, tak rozvedl by si... Proč? No... Jakože ty tvary... Na větším místech to dává docela smysl, takže tady je vědět, že už hrál nějaký zkušenější hráč, který to nehrál poprvé. Mm-hmm. To tam nějaký běžný joseky, to je vědětský první party, normální, klasický. Docela mě překvapil tak na P18, to je takový relativně dobrý tak. Nicméně na té pravé straně naopak mi to připadá spíš divnější ta sekvence. Ta na pravou prostřed první partie. Co mi přišlo, že není úplně správně v té druhé partii, to spojení bude pravděpodobně pomalý. Jo, to je jedna partie. Druhý pozici. Hmm? Jo, druhý pozici. A když se podíváme na ty tvary celkově, tak to nevypadá úplně jako partie nějakého danového hráče. Takže můj range byl kolem přibližně 5. Q, jednociferního. A potom jsem se jenom tak různě typnul, no, protože... Ty poslední partie třeba není vidět jako trošku atypicky vlevo nahoře. Tam je zapomenutý ten tah, ale může být chyba bílýho, že jo? Ten co zahrál černý, ten tah se dává smysl. Takže tam jakoby z toho nevím vůbec nic, ty poslední. Jasně. A písa? No tak já za první jsem si myslel, že to bude výš ta partie, ale pak jsem se hned té první pozice, vlastně vpravo nahoře, jak je to na tom S-ku, to S12, 13, 14, tak tam typuju, že jakoby černý zahrál na to S12, bílý přiložil z vrchu, černý se podpojil na S14 a bílý se jenom ohnul zvenku, místo by dal ten več. Což teda jakoby považuji za jako... jednoduchou a velkou chybu. A tím pádem, jakoby, když se ty hráči budou podobně silní, tak přesto je to dal ten druhý, tak tím pádem jakoby, asi ta úroveň obou bude nižší. Takže to byl první takové indice, že to teda bude níž, než to jakože vypadá jakože hezky. Potom v tom té druhé pozici prostě ty sebrané dva kameny bílého opět indikují, že se stalo něco divného. A černý jakoby hezky obětoval ty svoje dva a efektivně sebral ty bílé, takže jakoby tak nějak potvrzuje mi to, že ten černý je silnější o něco než ten bílý, co trošku ošidil a jsou to takové divné věci. Co se dělo. A co se jako nejvíc teda mi potvrdilo, co mi přišlo, že se děje něco jako hodně divného v té partii, je to bílé území uprostřed, které vzniklo. Oddělení kamene L10. Což nechápu, jak se stalo, ale to, že se to stalo, tak jsem ještě jakoby snížil. Já jsem začal říkat třeba na prvním Q a říkal jsem, ale už ta chyba jakoby jako z toho prvního diagramu přišla dost podezřelá. Říkal, že to bude níž a tady jakoby typuju, že možná jsem mohl jít ještě trošku níž, ale odstřihnutí toho kamene na L10 jako je dost divné. Ale na druhou stranu ty všechny tvary jsou jakoby docela jako pěkné, takže to nebude zas jakoby moc nízko, jo? Jako, že ty tvary vypadají tak jako rozumně docela, takže to byla moje analýza. Černý hráč je Kuba Friedrich, který ho znáte určitě z Go soustředění a tak, a je to 6. Q, takže jste úplně jako rekordně přesně, že jo? A jeho soupeř byl teda 7. Q. A byla to partie s
internetové italské ligy, kterou Kuba očividně hraje. Takže co, takže má někdo bod nebo remis? Remis asi, pro tady tohle. Jako, Omena byl blíž tomu druhému, je, ale tak to je otázka, jestli jako to se bere v potaz, protože mě ten druhý jako přišel slabší, jakože. Ne, hádáme jenom toho jednoho hráče. Jo, ok. Tak jo, druhý kolo? Ještě chvíli. Taky ještě, radši bych počkal. Ještě. Co Janek zkouší zadávat partie do jeho databáze? Tak... Jestli je to nějaký profík? Je to Cho Han-seung proti ně Vapingovi z roku 2003. Jasně. Jako já teďka budu možná hodně mimo, jako. Já si taky, no. Já jdu do gamblu. Pro? OK. No, tak já jsem nepsal, jako jaký přesně, kolik je to, jako. Aha. To dobrý, nevěděl, tak... Takže pro... jo, jasně. A je to škoda, že jsi nedal tu číslici. Tak já také vystřelím nějakou friendly, nebudu dávat jako na něho děsně. Proč myslíš, že je to tak vysoká úroveň? Tak jen začátek, že jo, tam jako nevidím asi nic špatného. Trošku nevím přesně, jak vzniklo to nahoře. To je jako, že tam ten píp a nic. Jestli on už měl ten odskok na K17, ten černý. Před tím pípem, protože kdyby dal bílý píp, tak to bylo trošku jakože, ale to není důvod nějak. Zvlášť ten souboj vpravo nahoře vypadá ta výměna nějak tak jako technicky jako docela fajn. Potom, když jdeme dál, tak proběhly nějaké vypadající jako férové výměny a ten poslední tak na H7 je takový jako zkušený prostě tvarově jako prolinkující tah, takže to si myslím, že jakoby určitě prostě jsou danoví hráči. Jako profíky. Nevidím nic podezřelého v té pozici. No a když se podívám na tu poslední část, tak jakoby na první pohled mi přijde, že černý jako nějak to nezvládl, že prostě tam pochcípal všude. A ještě zároveň má tu skupinku jako uprostřed takový to ponuky velké, tak na tom je 13. Ale na druhý pohled, když se na to pak jako dívám dál, tak vlastně černý jako rozbil ten spodní roh, nahoře sežral body, obětoval celou tu část, teďka je na tahu a když přemýšlím, jakože je na pokračování s těma kamenama černýma, tak v podstatě se z toho pohodě dostanu, že jsem pohnul na hlavu těm třem a pak zahrou nějaký prostě tvár, můžou udělat oko potom a myslím si, že jakoby budou v pohodě. I ta skupinka dole bude v pohodě, že tam nějaký splitting nevznikne. A když jsem si počítal území, tak to vypadalo dost vyrovnaně. Takže jakoby na druhý pohled přijde, že to jsou nějak, jako proběhly nějaké hodně složité boje a ty výsledky dopadly na to, jak vypadají jako chaoticky, tak dopadly jako si hodně vyrovnaně. Což mi smrdí tím, že právě ta partie bude jako mnohem kvalitnější, než mi přišlo jako na první pohled, takže jsem vystřel profíky, no. Tak jo, a Omi? Já to mám docela dost podobný prostě v té první jakoby části. Tam je vidět, že tam v tom levním horním rohu a v pravém dolním rohu jsou normální joseky, ale tam vpravo nahoře tam je vidět, že je nějaký docela složitější boj, který podle mě z něho je vidět, že ten bílý je docela zkušený hráč. I ten černý, který zahrál ten prázdný trojúhelník, který normálně by mu vypadal jako slabý, ale v této situaci pravděpodobně byl dobrý. Takže tohle si myslím, že už samo o sobě svědčí, že ten hráč musel být minimálně nějaký danový hráč kolem 3. a 4. danu, aby taková situace nastala, která dává smysl. Když se podíváme na druhou obrazovku, tak tam ta síla těch hráčů ještě spíš roste, protože ty tvary všude dávají smysl. Je to dobře balancovaný. Je tam vidět, že bílej zahrál dobře tu invazi, využil tu slabinu v tom pravém dolním rohu. Takže z tohoto mi tak svědčí, že ten hráč je možná silnější než já. Bylo to? Nebo mi nedokážu posoudit, jestli prostě
jestli... A prostě je to vidět, že to je dobrá parke. A když se podíváme na tu poslední obrazovku, tak možná toho říká nejvíc. Je tam trošku zvláštní ta skupina. Jak říkal ale Písa, tak tam pravděpodobně mohlo nastat nějaký kolo. A ve finále ta pozice je dost vyrovnaná, takže zase si myslím, že to, co vidím, i ten poslední tah, tam je vidět, že prostě asi je to nejlepší možný tah, co ten bílý mohl zahrát, podle mě. Mm-hmm. Takže z toho si uvozuju, že ty lidi jsou cenější než já. Mm-hmm. To je pravda, tak poslední tah jsem si taky říkal, že jakoby podezřel zkušený, jakoby dobrý tvar. Tak jo, tak zajímavý tipy. Je to partie z roku 2018 z píseckého turnaje. Oh shit. Ajajaj. Kde černý je Písa a aby to bylo fair, tak bílej je Omino. Takže to je vaše hra z před 5 lety, takže byli jste oba dva šestí daní. To je nice, no. Ale super, že se vám to líbí, jako jak jste to zahráli. Aspoň jsem spokojený, že... Právě, jsem ten poslední tah v tom posledním diagramu, že jo, toho, za toho bílý, já jsem říkal, jako typický omino praktik prostě. Kdo to vyhrál do party? Bílej, ta středová skupina ti umřela. To jakože pseudo ponuky. No jo, to se nedostalo, bohužel. Abych pravdu řekl, že to bude spíš slabší profík, no nějaký takový evropský jsem typoval, než nějaký prostě devátej, takže... Kdybych tam nechal pro, tak jsem byl blíž. Tak jo, ne, tak jdeme na další, jo? Já mám asi typ. Tak jo. Tak, 3, 2, 1, teď. Jo, my jsme ještě jo? Jo, hele, a jakýho hráče jste vlastně hádali, to se možná neřekl, co? To je pravda. Já jsem hádal jako oba, no, nějak tak. Je to video, ne? Tak většině vždycky se hádá ten tah. Nebo to, kde právě zahrá ten tah, ne? Jo, jo. Jak to jsme bez hádali tam... ten druhé? Já jsem taky nehádal, oba dva vlastně v té druhé. Tam jsme hádali černýho. Yeah. A tady o mi první diagram je bílej, pak černý a pak bílej, že jo? Je tak. Tak koho hádáme? No, oni mají podobnou třídu. A jste od sebe dost daleko, takže to není... Yeah. Není to relevantní naštěstí. Tak jo. Když se podíváme na první diagram, tak tam je už z tohoto je očividně jasný, že ty hráči nejsou úplně zkušení. Ty dvary nejsou žádný joseky, by nemuselo vadit, ale je dost podezřelý minimálně ten poslední tah. Je tak trošku off topic, když je střih v tom levém horním rohu. A takže z tohoto mi vyplývá tak, že ty hráči neznají moc ze hraje v zahájení. To už usuzuju, že budou něco jako dvouciferní kruh. Co se týče druhého diagramu, tam je hlavní podezřelá pozice, je ta vlevo nahoře, kde se objevilo nějaký ponuky, který vzniklo pravděpodobně, že tam bílý dvakrát zahrál. Předpokládám teda. Kdo ví, možná tam se hrálo kolo ale... nějaký, no. Hrálo kolo, ale každopádně to nedává moc smysl, mi připadá. Stejně. Plus ten poslední černý, tak je takový prostě... Je vidět, že to není prostě zkušený hráč. Nicméně zase na druhou stranu, to jakž tak dává smysl ta partie. Usuzuju, že to jakoby zase nebude o moc horší, než nějaký to 15. Q, než jsem si typnul. A z té poslední partie tam asi není nic moc zajímavého, no. To je jakoby jen pokračování té partie, těch tvarů. A to už jako nic neusluju, ale...
si tak všechno. No. Ok, a PISA to hodnotil teda líp? Kde jsi cítil sílu? No, trošku líp. Samozřejmě to, co říkal o mě, s tím se vším souhlasím, že jo, ty pozice prostě jsou nějaké jako rozstřelené, až skoro bych řekl, protože po tom posledním tahu bílého v té první, tak když to černý prostřihne na tom E13, že jo, tak to bude jako hodně dobré pro černého, podle mě. Mm-hmm. Ale jakoby není to... Jakože je to jak kdyby bojové, jo, takže já vím, že u těch jako 15 Q, jakoby to takový, jak kdyby, jak bych to řekl, to je takový jako pokus o techniku, protože se jako nechci někoho vrazit, jo, ale jakože, že ty výsledky jsou takové jakože kus tam pro toho, kus tam pro toho druhého, že to jakoby lítá, že to není úplně pod kontrolou, ale jsou tam jakoby, jakože nějaké techniky, trošku, takže to u těch 15 Q si myslím, že se moc jako neděje, takže jsem šel jakoby o něco výš, než o my, když, jak říká, ten tak v tom dojem diagramu tak je takový jakoby příliš pasivní, myslím, že to je něco lepšího, ale jakoby uvědomuju si ty slabiny, nevím, jestli 15 jakoby tam takhle jako, že pokrývalo, nevím, přišlo mi to, že to trošku víc, že prostě kdyby je to jako hodně akční, že ty 15 Q podle mě jako víc jako tak staví pasivně, že tady jakoby už jako, že jdou jako do těch jako bitek prostě do sebe, tak proto jsem šel jakoby o něco víc než o my. Já ještě než řeknu teda tu třídu, tak vám řeknu, jak pokračovala ta sekvence v tom levým horním rohu, v tom prvním diagramu. Tak černej to opravdu střihl, ale ne jako kdyby na tom D13, co říkal PISA, nebo ty jsi říkal na E13, ale na D14. Aha. Bílý to vybral, černý se spojil a bílý pak jako dal atari na tu tygří tlamu, jakože tygří tlamou na ten kámen stříhající. Jo. Yeah. Černý vybral to ko, bílý udělal ponuky a černý sebral tam ten jeden kámen, že? No, tak to se mě jední, že asi to bylo. Asi první ne, podle mě. Tak já, když se na to zpětně přemýšlím, tak možná jsem měl dělat jutrový, jako možná nějaký 13. A... Ale tahle sekvence je hodně divná, no. Ale jakože chápu, že třeba v rámci jako boje, že když už se někdo rozjede a už se rozbírá, tak už jakoby nemá sílu, tak v tom pokru, že jo, kdy prostě jako víš, že prohraješ, ale prostě nemáš sílu to zahodit, tak to prostě krkneš, že jo. Se nechci brát toho kamera druhého. Ani a myslím, že to může stát každému. No, je to partie mezi Danem Makaloušem a Janikem z Paskie z roku 2020 na GoSoustředění, když Dan sotva začínal, takže měl, myslím, něco jako 18. Q a Janik měl 17. Q tady. Mm-hmm. A dalo by se říct, že byli možná trošku sandbagři, ale ne až tolik, protože Janik jako se pak zlepšoval, ale tak ne nějak jako skokově, tak nějak jako trpělivě. Takže myslím, že maximálně mohli být to 15. Q, takže to on mi teďka tipnul taky úplně precizně. No. Já jsem jim tak věřil, já jsem si říkal, že ty boje, jako, že ty boje prostě, že to je známka, jakoby už... Já tam to je těžký odhadnout, no, v těch dvou cifrných Q, že jo, to jsme oba věděli a úplně nevíme přesně, v jaký třídě v aktuálním době, že jo, to přesně hraje, že jo. Mm-hmm. Tak jo, tak posílám další. Počkej, what? Okay. Jo, a to jsem neřekl. Hádáme černýho hráče, jo? A tady je trošku rozdíl mezi těma tří hráčema. Pardon. Teďko ráda, to se nedovala podle toho bílého teda víc. Ale ten černý je silnější, ne? Mhm. No, jakože to, co já jsem říkal, to jsem jako bych typoval bílému, ale prostě přidám. Tak jo. Mhm, tak můžete poslat. Aha.
Zajímavé, o jednu třídu se lišíte, což je pro PISu super zjištění, protože to znamená, že má ještě šanci, může doufat, že jo? Kdybyste to dali stejně, tak by vyhrál o minu už. Tak byl jsem těsně o to dát 9, ale pak jsem si řekl, že to udělám kulatý. Dobrá myšlenka. No tak z toho prvního diagramu, jak kdyby, je to lepší než ta partie minula. To prostě dodržilo nějaké jako zásady, řekněme, v zahájení, jakž tak. Ale už tu jde vidět, že tu jsou prostě nějaké divné věci, jo. Třeba to H18, tady tam tak jako ji přiložil a nikdo na to nereaguje. To je samozřejmě, že gigantické, to tam prostě dohrává jakýmkoliv způsobem a je to v podstatě v tempu. Jo, to jakoby, nevím přesně, jak šla ta skupinka bílá, co tam je tak jako vyskákaná, ale tak jakoby bílí se oni asi jakože v poje postará, ale prostě jakoby hlavně ta indicie toho H18 jakoby opuštěné, co tam tak leží přiložené, je už jako dost podezřelé. Myslím si, že by hráči jakoby vyšších jednociferných Q určitě jako nenechali jen tak. Potom u toho druhého teda ve stejné oblasti to, ty vybrané dva kameny, jsem si teda jakoby přehrával tu sekvenci, jak vznikla, bylo to nějak, že se jako černý ohnul zprava, bílý střihnul, černý se natáhnul doleva, bílý se natáhnul s ním. Ten to jakoby ohnul, ten ho střihnul, ten dal Atari a ten to jakoby prostříhnul a pravděpodobně, že jo, a jakoby prorazil ho. Ale nic jako moc za to nedostal, myslím si, propil ty skupiny, jakože hodně podezřelá sekvence, jo, takže to jakoby zase hlavní indicia, co jsem se díval. A celkově ten výsledek, jakoby ten středový fight, tak je takový jako divný. Jak to se tam vlastně jakože, je to takový, jde z toho cítit, že to jakoby jsou takové nevybalancované, jako trošku random, jako výsledky, ale prostě to lepší než ta partie předtím pořád. A vpravo nahoře v té poslední pozici, když se díváme na ten push, ten jako osudový 18. Tak to je jakoby, že jo, blunder, klasická chyba u méně zkušených hráčů, že se takhle zabijou ty dva kameny, když se černý natáhne na S19. Takže tam jakoby se mi potvrdilo to, že budeme někde, ale pořád ty pozice jakoby jsou jako stabilizované, řekněme, takže nejsou jakoby tak slabý, jak bylo v té partii předtím. A tohle to se může jakoby stát, jsem viděl i jako silnějších hráčů, ale v Biomi. No v Biomi určitě si tam jakoby takhle někdo popojede, že občas. Jako jo, tak všeho všude prostě mi to tak přišlo, že to bude prostě lepší než té minulé partii. Ten bílý jakoby mi přijde slabší teda, takže bych typl, že má jakoby takto 11. Q a z toho jsem teda přidal 2 třídy tomu černému, protože ten tam jakoby vypadá, že hrál jako něco líp. Tak jo, tak já se vlastně spísal, jakoby ta partie na mě působí jakoby dobrým dojmem, co se týče toho flow. Nicméně ty jednotlivé situace, ty techniky, tam je vidět, že nejsou úplně správný a dobrý. Tam je vidět, že ty joseky, které se hrály třeba v tom prvním diagramu, nejsou takový úplně ty běžně, co se učí minimálně. Je to vidět třeba tam dole, že tam je živokové Q3, Q2, R3 výměna a potom velký odskok. Z toho celkovýho jde usuzovat, že to budou podle spíš nějaký hráči, nějaký starší, který jakoby nemají naučený třeba i to umělý inteligence. Ale co se týče té techniky, tam právě jsou vlastně spísov, jak říkal, že tam ta horní situace na prvním diagramu, ta bílá skupinka, tam je vidět, že to tam je tak nějak opuštěný, plus celá ta technika ožívání taková podezřela. A to je vidíte i v těch dalších diagramech. Třeba tam ty sebraný dva kameny, v tom druhém diagramu tam nahoře. Ale zase na druhou stranu v tom druhém diagramu, ten boj, který tam probíhal, mi připadá takový docela smysluplný, že se mohl vyvíjet. I ten poslední tah je vidět, že, nebo je tam vidět, že tam je Atari na ten jeden kámen, který nikdo neřeší úplně, což by podle mě nějaký slabší hráči, že jo, pravděpodobně se spojili. Takže to usuzuju právě, že to bude něco kolem té desítky a
Jo, ten bílej působí, když se podíváme právě do toho třetího diagramu, že tam se nechal tak, nebo zahrál, že v tam nahoře tu koncovku, že tam může být sebraný, ale zároveň ten černý na to neodpověděl, takže možná taky nevidí, ale jo, určitě ten černý bude tak o 2 až 3 třídy silnější, no. Je vidět, že tak líp vyhládá tu partii. Já jsem si říkal u toho druhého diagramu, že je docela to taky indikace to ponuky vlastně, co udělal ten černý tím posledním tahem. Že jednak ano, že si nespojil ten jeden kámen tam jako trošku níž vpravo, že jo, to je jako dobrý, ale že normálně bychom hráli asi to Atari jako o 2 průsečíky níž, ne? A pak až vybrali tady ten kámen. Jasně. Protože když jsem bílej natáhne doleva, tak to je docela randál. No, to tam tak jako by visí, no, ten, že právě se bílej natáhne doleva, takže ty výsledky mi nepřijdou tak vybalancované úplně. No, černý hráč je žena, česká, a je to partie z České ligy družstev, je to hráčka za Souimba vykřičník otazník, že je to Terka, která měla tou dobou 7. Q. Takže nice. Jste byli zase dost blízko a Písa získává bod. Bojuju o smutnou remízu. A soupeř byl papírově silnější o dost, ale byl to právě přesně, jak jste říkali, takový jakože veterán, který hrával dřív a zrovna se začal vracet Kego, takže hrozně dlouho nehrál, myslím. A proto tam jsou nějaké ty přehlídnutí a takové věci, no. Teďka hraje dál bojovně tu Českou ligu družstev, už má jako, už teďka tady vidím, že porazil 4. Q zrovna. Tak jo, takže Písa získává bod a má šanci na remízu, ale to jenom pokud uhádne sílu. A koho to bude tentokrát? Co lepší nebo horší než Terka? To je jako rozporuplné věci trošku mi přijdou. Maličko. Tak já si ptá si vystředím, mám jen co mám. Ještě momentíček. No, pokud to Omino teďka dá, tak půjde do dvoubodového vedení. A to opět bych pak už bojoval jenom o remízu. Tak jo. Ne, nebo počkej. Ne, budou ještě 3 hry, takže bys ještě mohl vyhrát. Jo, vyhrám druhou. Tak, tak jo. Hmm. Tak 3, 2, 1, teď. Ty vole. Takže Písa 13. kýva Omino první dan, tak to je hodně zajímavé. Počkej. Tak to se těším na diskuzi tady. No. Tak kdo chce začít? Tak já začnu klidně a pak si to nechám všechno tady vyvrátit. Dobře, tak v tom prvním diagramu. Ano, je rozporuplné trošku, jakože ta technika jako přiložení C10, že tam zahrál bílý. A zůstalo to stále na druhou stranu, takže mi to přijde, že to i možná někdy něco viděl, ale neviděl pak vlastně, co dělá, takže to nechal stát. Takže to partil. A teďka ten tah černého, ten poslední, mi jako přijde, že je jako dost velká chyba, ne? To mělo hnout jako z druhé strany. A přijde mi to jako dost jako triviální chyba. Takže z toho jsem posoudil, že okay, jako by to fuseky jako nějak tak normální, dokonce tam je to joseky vlevo nahoře nějak, jak už se zahráli, takže to jakoby je to, co jsem říkal, jak se to rozporupuje, že to jakoby vypadá OK, ale jakoby takhle se ohnout jako zevnitř, když potom zahraje ten bílý jako Q13 a vlastně jako what next, tak úplně nevím proč, takže to mi přišlo jakože jako velká chyba. Když půjdu dál, tak zase když půjdu na ten poslední tah, tak jako by ten střih přece jako měl být klemp, že jo? A to mi přijde jako triviální opět.
Leda, že by tam měl v plánu jako nějaké jako průstřih na tom D5, ale to jako nevypadá, že jako něco. Plus je všude požraný, jo. Tady jde vidět, že jako vyjížděl z nějaké, jako nechal chytit do gety, na tom je 11. Ty kameny vlastně, co jsem říkal, jak tam zahrál v tom prvním diagramu to P13, tak to všechno chcíplo, že jo. Takže to vypadá, že to tam jako sází jako nějak bojovně, ale jako hodně rychle, jako takové dvoutahové sekvence. Jakoby nevidí. Takže to mi přišlo dost to. A úplně na konci teda, ale zase jakoby pěkný tak ten poslední, takže to zase jako je také protichůj. Jako technický, pěkně na hlavičku, krásný, jako koncovkový. Ale už jako prohrává asi, já nevím, o 25 bodů mi to přišlo, nebo něco takového, když jsem to počítal. Tak nějak v rychlosti, možná míň teda, ale jakože je dost jako prohraný mi přišlo. Takže přestože tenhle ten tah jakoby se trefil, tak asi nepřepíše to všechno, jakože takhle jako poodpadávalo, no. A tak jsem teda, typu, přišlo mi to, že je slabší než ten minulé partii určitě, tak jsem prostě šel níž a co jsem nepochopil. Je tam jakoby, úplně dost souhlasím, že ten, ty tahy, co ten Černý hraje, nejsou moc dobrý. Jakože není to dobře spočítaný, ale jak já jsem odradoval toho prvního dana z celkovýho toho flow a takový jako pocitově, jak to na mě působí. Mně se tam docela líbí, jako samozřejmě, v tom prvním diagramu to P13 jakoby je chyba, není to spočítaný dobře, že jo. Úplně nevím přesně, jaký měl ten černý plán. Nicméně všechny ty ostatní situace je podle mě vidět, že ten černý je takový bojovník prostě. A tady to souhlasím, to je chyba, ale stejně prostě ten můj úsudek byl, že to je jako vysluplný třeba ta partie. Co se týče druhého diagramu, jo, to samozřejmě je určitě chyba. A podle mě ten, celkově tenhle ten, i ten klem, já si myslím, že hlavní by bylo, jako nejlepší by bylo nějak utíkat s těmi dvouma kamenama. Už možná ten černý si snažil něco připravit, ale zase souhlasím s tím, že to neměl jako vůbec dopočtený. Je pravda, že ten střed jakoby je tam, že je tam sebraný, ale že to dopadlo nějak pravděpodobně divně. Nicméně pořád věřím prostě v toho bojového ducha toho černého. Prostě, že není tak slabý, ale že prostě jenom nemá ten propočet správný a že prostě tam hrajete jako bojový tahy bez hlubšího propočtu a v tom posledním právě tak tam je vidět z něho nějaká jakoby ta technika, že jo? Mm-hmm. Cit pro tvar. Ten poslední tah jako mě taky znervoznil. Ale jo, jako když na tom takhle koukám z toho druhého jako zpětně, tak pravděpodobně jsem přestřelil, ale jsem jakoby pocitově. No, je to zajímavý v tom, že jeden z vás je jenom o jednu třídu vedle. Takže ten druhý se jako hodně zmýlil. A ten první diagram potom pokračoval tak, že bílej dal jakože doprava od toho stříhajícího kamene, že jo, aby to jako rozstříhl. A černý na to udělal takový lehký manévr, že zahrál jednobodový skok od toho plného trojúhelníku. A tak se jakože podpojil, že vlastně jako vycouval z toho. A tady takhle brilantně přemýšlí náš kamarád Leon Defer a hrál tady tuhle hru před 2 rokama, když byl první Q. Oh my god, to je srandu. První Q jsem chtěl dát trně, ne? To si děláš srandu. Toto je Leon. To není možné, když to je úplně rozstřílené, ale ta pozice ne, když tam jsou ty tahy, jsou úplně jako hrubé chyby. Tady jsou chyby, ale prostě, že to špatně se spočítal, no. Dobře, ale 2 tahy. Ale třeba ten v tom prvním diagramu, ten tah bílýho vlevo, jakože ne. To, co se ti nezdálo na tu třetí linku, že jo? Ta otázka. To jako možná není dobrý tah, ale zase jako to zahrát, zjistit si a dát tenuky, to vyžaduje fakt jako vysokou úroveň.
myslím, o mé kamera. Jako jo, to však říkám, že já proto jsem říkal, že tam jsou dost jako protichudné jako informace v té party, že jsem viděl tahy, které jakoby indikovaly jakože nějakou jako pokročilou techniku, ale prostě tady ty hrubiánské jako hlouposti. Jo, já souhlasím a právě jakoby jsem dával feelingově, že typoval, jak to celkový to flow té hry působí. Ale jo, ty chyby tam jsou jako velký, že jo, to úplně souhlasím. Já jsem si právě říkal, že zase kdyby, že tak velké chyby prostě není možné, aby udělal někdo kolem jako prvního Q. Tak nesedlo, ale... no. No tak to je, ale tak to není, tak to je triková jako party, že jo, ty vezmeš party Leona, kde prostě dělal chyby jak desítka. Ale měl jedničku, tak to je prostě těžké. A tak hrál proti prvnímu Q a myslím, že na konci prohrává ne o 20 bodů, jak si říkal, ale o 10 jenom. Ale jakože o dost, ale jakože nebylo to tak daleko od toho soupeře. Okay. To přišlo 20 plus pomalu, ale... Ne, já jsem teďka dal do Katago pro Zicher právě. Jako to posledním diagramu, jakože no, ale tak tam se z toho moc nezměnilo. No, tak teda Leon jako... Tak blahopřeju Ominovi k druhému bodu. Jako nevím, jestli i po tom, co to vím, jestli bych jako řekl, že úroveň té party byla jako prvníku. Myslím, že bych si stále stál za tím, že ta úroveň, jako by ten gameplay byl pořád jako... Jako jo, ale 13, to si šel fakt hluboko, jako. Ale tak se, teď mu to všechno, co ta geta, co ty čtyři kameny v té getě uprostřed? Jako proč? Řekni mi, jak se stalo, jo, ale... to, že máš čtyři kameny hokejku celou v getě. Za co? Tak můžem se... Jasně, ale se ten běh musel dostat do té gety, že jo? Takže tam ukázal nějaký skill, že ho sebral, takže... Dobroš, tak jo, tak Omino jde do trháku, do dvoubodového vedení. A dám teďka, protože Písa prohrává, tak mu dám na výběr další hru. Máš na výběr ze dvou her. Buď hádání, kdo to je, s tím, že budu dávat nějaký jako nápovědy, jako je to čínský hráč, vyhrál teďka něco a tak. Postupně, jak kdo uhádne jako první toho hráče, tak má bod. Druhá možnost je, jo, já jsem dělal dotazník, který si možná zaznamenali na internetu, tak je to takový typování, jak lidi odpověděli. Možnosti? Ne, nebudete mít možnosti, to právě musíš zvládnout. Tak toho hráče radši. Jo, dobře. A jinak teda chci ještě jakoby poznamenat do záznamu, že jsi s tím podvedem toho poslední party. Tohle bylo prostě podpásovka. Jo, tak teďka teda budete hádat, koho se snažím nějakým způsobem, že ho popsat. Vždycky dám jednu nápovědu, dám vám chvilku, pak dám další nápovědu, dám vám chvilku. A zase se hlašte, až budete vědět. A když to řekneš špatně, tak máš zase ban na nějakou dobu, co já pak řeknu po pár vteřinách, že můžeš zase... Ty hráčové jsou jakoby čeští... Kdokoliv. Úplně kdokoliv. Úplně doslova kdokoliv. Zrovna tady tenhle začíná obrázkem. Tak jo, jste ready? Mhm. Hnízdečko. No. To může další, si myslím, jakože. Tak já možná zkusím. Nebo jak nebudu potom moc hádat? Tak 15 vteřin. Tak já zkusím hádat. Uh-huh. Kachnu. Kachnu. Není to kachna. Ale dobrý Kože. Guess. A proč kachna? Jako hnízdo ptačí, že? Hnízdo. Tak... Uh-huh. Dobrý, tak já. Druhá nápověda. Takže Omi má teďka chvilku ban. 10, 9, 8, 7. Doufaj, že nežím nic Tak můžeš o mě už zase? Mhm. Ale nemám tušení, to vůbec mi nepomohlo. Já taky moc, no. Tak jo, takže je korejské nacionality, ale hrál převážně v Japonsku. A je to profesionální hráč. Já vím. Uh-huh. Čočikun. Jo, je to Čočikun. A co je ten druhý obrázek, jako?
Jeho srazilo auto a musel přerušit kariéru na rok asi, protože byl z toho rozbitý. Nevěděl, já to první to. No on má vrabčí hnízdo, že jo, to je? On má ty vlasy takový úplně... Přesně takovýhle. A to byla taková ta nejvzdálenější. Ale říkal jsem si, že teoreticky... Tak jo, takže jdeme na dalšího, jo? Takže začínáme. V evropské databázi má partie už od toho začátku, od roku 96 až doteď je jako aktivní. A má celou dobu třetí dan, přesně. Ani jeden turnaj tam není, že by měl jakože druhej nebo čtvrtej. Prostě celou dobu drží precizně třetí dan. Za tu dobu odehrál 30 turnajů. To tady těch 20, skoro 30 let. A měl rating mezi 89 až 34. Řekl bych, že je až překvapivě konzistentní na to, co byste mohli očekávat. Jeho poslední turnaj je Česká liga družstev. Čtvrté... Můžu? Grosser. Bohužel to není Grosser. Takže písaná ban. Pa chvilinku. S Ominem nehrál, Písa ho porazil a já s ním prohrál. Jo, Písa ho porazil, že Písa toho hráče porazil, on s Ominem nehrál a já s ním mám 0-1. Ty s ním máš 0-1. Ale může to být z dávných dob. Říká se o něm, že má velkou hlavu. Když cituju komentář Ondry Dlouhého na Govebu, jednou jsem taky bádal nad podobnou naprosto zbytečnou... Ano. Konopáč? Ano, je to Dan Konopáč. Ta velká hlava. Jednou jsem taky bádal nad podobnou naprosto zbytečnou a neužitečnou otázkou, až mi na to jeden řekl, nech to Konovi, ten má větší hlavu. Ano, ty si pamatuj ten komentář, jsem to dobrý. Tak jo, tak Písa zvolil asi dobře hádání tady hráčů, protože jde do vedení poprvý snad, ne? 2-0. Tentokrát se jedná o jednoho z nejsilnějších hráčů všech dob. Některými byl, je, ale pouze známý jako hráč na internetu. Že... No, to asi nebudu vědět. Dobře. Další nápověda, že byl obviněn z podvodu. A jako následek toho spáchal sebevraždu. Ne? Jsme nějaký Japonec šílený. Jeden z nejsilnějších hráčů všech dob, úplně top. Ale, nebo minimálně v dnešní době, ano. Torajiro, Sai. Co jsi řekl přesně? Sai, jako Torajiro. Ano, nebo... jo, Sai. Torajiro je Shusaku, ale Sai je... Jo, Sai, já jsem jako neviděl, jak to, jo. Tak je to těžko, jako, jasně, no. Takže jestli, kdo byl kdo, vlastně, no. Jo. On byl, že původně jako sám svůj člověk, jakože Fujiwara no Sai, který prostě normálně jako existoval, spáchal sebevraždu po tom, co byl mega dobrý v gole, obvinili ho z podvodu, i když nepodváděl, a pak se převtělil do Shusaka a pak do Hikara. Na tom internetu, mě to jako napadlo, že jsem si říkal, že nepůjdu do takových extrémů. Super. Ale tak... on je jako smyšlená osoba, ne? On jako neexistoval, ne? Neexistoval, ne. No, tak bylo to trošku triky, bylo to triky, ano. Bylo to trošku triky, ano. Dobrý. Tak jo, chcete dát jenom mimo tak soutěž? Jo. Jo. Tak, ten další, co jsem měl, má teďka 80% win rate. Shinjin, co? Ne, odehrál loni 19 turnajů v Evropě. Je fanda StarCraftu. Pokusil se dostat na olympiádu ve sportu. Jo, tak to je ten, ne, Veltike. Veltike, no. Jo, Veltike.
Má 80% win rate. Teďka jsem koukal, no, za posledních 6 turnajů. To je dobrý. Mhm. A poslední, co byl, to jsem zvědavý, jak byste dali. Takže během vojny byl v námořnictví. Odvětví. Strávil 120 dní, nebo víc než 120 dní na moři. A získal za to medaily. Dokonce byl za polárním kruhem. Už od mládí hraje dračí doupě. Dělal pomocného kastelána na hradě Pernštejn. Jo, Thierry. Dračí doupě, jakoby. Zbytek se nevěděl. Nice, tak jo. Tak super, tak máte ještě sílu pokračovat? Jo, jo, pojď. Jo, jo. Tak jo, tak teďka přejdeme, takže je to 2-1 a přejdeme na tu soutěž. Takže já vám řeknu vždycky otázku, kterou jsem položil 43 lidem. A vy budete typovat, jak odpověděli, s tím, že nemáte možnost, nemáte ty odpovědi. Většinou, když se tyhle soutěže hrajou, tak se počítá jenom top 8 odpovědí, ale protože my jich máme tak málo, tak vlastně cokoliv, když typnete, co někdo měl, tak získáte tolik bodů, jako byl ten počet lidí, co to typovali. Mm-hmm. A každý má 3 typy a až se ty 3, pak se jako to sečte a kdo má v té otázce víc bodů, tak vyhrál. První otázka. V kolik hodin, v přesnosti na půl hodiny, by mělo začínat nedělní ranní kolo? No tak dobře, tak já tam vystřelím, co si asi lidi myslí, bohužel. Mm-hmm. Abych teda... Tak mám, jo? Mhm. Já to mám říkat vlastně, můžu. No můžeš to říct. Jo, jo, 8.30 si myslím, že lidi by chtěli. 8.30 uhodlo z těch 43 lidí, to řekli 3. Takže já. Mhm, takže. Já říkám 9.30. Mhm, 9.30 řeklo 8 lidí. Takže to je dobrý tip. Tak teďka typu já, jo? Mhm. Tak 9. 9 je ještě lepší tip, to řeklo 13 lidí. Tak 10. Jo a v 10 řeklo 10 lidí, takže to máte dost těsný. Tak ještě teďka typuju nebo už konec? Jo, ještě každé jedno. Jo. Takže ty máš teďka 16 a Omino má dohromady 18. No tak 10.30. To bohužel neřekl nikdo. tak já řeknu v 8. V 8? Jo, v 8 taky neřekl nikdo, překvapivě. Takže... Říkali ty 4 hodinky, jo? Ne, ne, řekli, tady další řekli potom v 5 hodin ráno, ve 4 hodiny ráno někdo, pak byly aj ve 12 hodin, ve 13. Pak tam byly nějaký abstraktní, jako abych neměl kocovinu, ale abych se stihl vrátit brzo domů. Druhá otázka už bude zajímavější. Kdo je nejhezčí český goista? A bylo to omezené na muže. Jo, začne, dre. Písa. Počkej, jsi mi vyzavřil moje odpověď. Já jsem to chtěl jenom narcisticky, jak se to řekne, nevím, říct, jakože, ale myslím, že to bude málo bodů. Ze 43 lidí, a tady teda se jako hodně rozcházely ty názory, takže jako není to špatný typ vůbec, to opravdu je to asi pátý nejhezčí goista zhruba, nebo čtvrtý možná, ale jenom 3 lidi ho typli. Jenom ty? A jeden z toho byl asi, bude asi Áďa, takže reálně... No, myslím, že Áďa zrovna ne, jak to znám. Franta Čáha. Franta Čáha. Aha. Franta jednou byl typovaný. A jenom můžeš říct, kolik ten první, ten nejlepší typ, kolik má jako bodů, kolik to lidi řeklo? Asi to můžu říct, je to 5. Takhle, takže Písa je jako... Takže docela dobrý. Každý má svůj názor na tady toho. Jo, jasně. Jako bohužel toho... Že jenom 43 lidí, nic moc statistika, no. Tak já dávám...
Good, yeah. Hezi, jo. Hezi? Protože má vyzdívku. To je pravda, nebo krasy, že? Tak Hezi ho překvapivě tipnul jeden člověk, taky napsal já nahoru. Tak já dám Skurdě. Je to můj to kanál, tady tohle, lidi odpovídali na můj dotazník. Ano, já mám 5. Yes, já jsem nevěděl, že ty lidi budou podkuřovat. To jsem taky chtěl dát, ale řekl jsem si, že to je taký levý. No naraz. Takže počkej, takže Omino má teďka 4 body a Písa 6 před posledním kolem. Mm. Takže to ještě dá se to ještě zvrátit. Myslím, že se dá uhádnout ten druhý, vlastně jako první, když opomineme mé podvodné místo. To jsou čeští gojisti? Asi jo, jo, čeští gojisti, to jsou všichni. Kde máme za fešáky vlastně? Těžko, no tak člověk tím nepřemýšlí z tohoto pohledu, tak teďka vybavovat ty lidi. Tak já dám Vládu Denka. Ty brďo. No, tak člověče, Vládě Daněk se nedostal na seznam. Překvapivě. Nebo počkej, ne, možná... Jo, nedostal. Já myslím, že ho dávala Terka. Ale... Aha, tak jo, takže jeden bod za Vládu. To znamená, že Písa teda vyhrál tuhle soutěž. Koho bys tam ještě nahodil? Omina, dejme. Omino taky jednička. No, vidíš, to viděl. Já myslím, že s druhým místem budete asi souhlasit, protože 4 lidi dali Fida. Fido, fešák Fido, já jsem zapomněl. To jo, ale ten je tak aktivní, takže ještě znají vůbec. A mě vypadlo, a to pra, a tak... Tak jako lidi trošku starší znají, no. Ale vypadlo mi úplně vlastně taky, jak nehraje teďka, tak... Kdyby se měl spolu, tak by ho hnedka vystřelil, no. A ono to byl teda otevřený dotazník, tak je docela vtipný, že taky 4 lidi, že jo, nezávisle na sobě, napsali já. Aha. Tak to, jo, tak to by se tak... No počkej, kdybych řekl, kdybych já řekl já, dostanu body za sebe i za tady ten člověk. Záleží, jestli bys řekl já v uvozovkách, nebo ne, no. A ještě tady přečtu jenom vtipný komentáři, co tady někdo napsal. Hodně mě pobavil, že jeden hlas dostal Skurč za mlada. Tak to mě tak trošku zabolelo. Potom konkurence není moc velká. Kdybyste se ptali, kdo má největší hlavu, tak Kono. Jako... To bylo dlouhá, určitě. Asi jo. Jako chlap moc neposoudím. Čárka, docela Tomík. Takže neposoudí, ale nahodil Tomíka. Tak jo. A někdo tady psal, že dal Michala Němčoka po přemýšlení 10 minut nad tím. Že byl nasraný, že ten dotazník mu trvá moc dlouho. Tak jo, takže 1-1, jestli to dobře chápu. A pokud byste ztroskotali na pustém ostrově a měl by tam být s váma jeden gojista nebo gojistka český, tak kdo by to byl? Koho byste tam jako chtěli mít sebou na tom pustém ostrově? Nebyl jasný favorit. Já nevím, mě. Písa zkušeně říká Písu. Ty vole. Jo, Písa je tady, máš za sebe jeden bod. Nebo, jeden člověk tě řekl. Možná to byla zase Áďa. A já si myslím, že právě to nebyl Áďa. Jako by, tak v pohodě. Právě, že nápad podle mě Áďa mě nedala, takže měla mě dát být na 2 body teďka. Takže. Většina gojistů jsou kluci, že? Tak budou právě chtít nějakou holku. Tak zkusme začít od Terky. Terky Krumlové. Jo. Terku Krumlovou nedal... Nikdo. Myslím, a já nebudu sexista a dám Skurdže. Ano, Skurč je na prvním místě se 4 bodama. Yes. Já jsem litoval to Skurče.
Tak můžeš obě ty holky o mě teďka ještě. Dobrý, tak já dám teďka, zoufalou věc. Mně. Omino. Omino na pustém ostrově. Asi bohužel nikdo nenapsal. No a já tam tak jenom cvičně, já nevím, koho mají lidi rádi takového. Kubise třeba, nějací kaliči určitě bych chtěli Kubise sebou. Někdo odpověděl, Nozar bude mít zásoby. No, tak půl bodu. No. A Omino už teda nemůže vyhrát. Tak vládu zase. Budu držet. Konzistenci. Vládu taky bohužel nikdo. Ještě tam byl Jarda a Zbyněk. Dach. Dostali po 3 hlasech. A ještě Kovarex. Dostal 3 hlasy. A říkal jsem si, že to mě trošku překvapilo, že jo? Ale potom ten třetí člověk napsal, jak to bylo, Gernera nebo Marvina, aby nás někdo hledal. Tak jestli tak uvažovali všichni, že si řekli koho, tak to je docela dobrý. A tak říkal jsem si, že jo, že taky dlouho nehrál, ale je fakt, že teďka už je zase aktivní, tak si mohli jako lidi vzpomínat. Počkej, já myslím, že ta logika je ale špatně, že právě jako kdyby se tady ti dostali ten pustý ostrov, tak ty ženy by zajistili, aby jako ji nikdo nenašel, že jo, nikdy. Kdyby tam byla karanténa prostě kolem toho ostrova a... A jinak s těma... Tak jo, tak další. Jo, s těma holkama si byl... na dobré vlně Omino, ale chtělo to dát Ditu. Tak by byla za víc bodů. Tak jo. Čtvrtá otázka. Kdo je nejoblíbenější profesionální hráč? Těch lidí. Kdo je váš nejoblíbenější profík? Jako všichni profíci, ne evropští, no. Jo, všichni. Celosvětoví. A i evropští, a i čínští, japonští. Tak mi začni, teď si go. Tak já říkám Shusaku. Shusaka... Dal jeden člověk pouze. Tak já dám Shinjinco. Shinjinco, jo. Dal jeden člověk. A to jsem byl já. Myslím aspoň. Tak já dám dalšího... Lee Sedol. No, Lee Sedola nedal nikdo. Dobře, tak já to vezmu z jiného soudku. Já dám sebe. Klasicky. Písu. Ne, dalo 7 lidí. Yes, ty máš. To spláchnul Shusaka i Shinjinca a i tady. Krása. Tak jo, tak já dám... Keji je za bot. A písa performoval. Taky mě je za 3. Na druhém místě, takže vyhrál písa. A tím pádem si vyhrál tuhle soutěž, ne? 3-1. Písa mě... Je to 2-2. Písa byl teda 7, druhý byl Palko. Z 5. A pak Chochikun, GoPro, Yeonu a taky Miam byli po 3. A pak mě trošku překvapilo, že Anty měl 2 body ještě. A pak byla celá řada po bodu, no, jak to každý má. Tak jo, takže je to 2-2 a jde se teda do rozstřelu, který vás trošičku probudí, protože se budou vyžadovat vaše schopnosti tentokrát. A vlastně, jak to popsat? Tedy tohle jsou jako různorodé úlohy, co dostanete. První soutěž bude v tom, že já vám něco zadám, jako říkejte ovoce, druhy ovoce. A bude začínat písa a má 10 vteřin na to, aby řekl nějaký druh ovoce, jako jabko. Tím, jak ho řekne, tak je na tahu zase Omino a má 10 vteřin, aby řekl další. A první, koho to za 10 vteřin nenapadne, tak prohrál. Já
Tak jo, já nemám rád. Jsem si říkal, že Omino nebude mít moc rád. Tak jo. Takže já vám řeknu to zadání, nechám vám 15 vteřin na rozmyšlenou třeba, nebo 10 vteřin na rozmyšlenou a pak začne písa, jo? Takže jedná se, musíte říkat, české třetí, jako jména českých třetích a čtvrtých danů. Takže rozmezí plus minus 2200, jako nemusí to být úplně přesně, jako zhruba někdo, kdo je prostě jako třetí, čtvrtý dan. Tak jo. Takže zadání snad pochopeno a začíná písat. 3, 2, 1, teď. Tohle jméno, jo? A stačí příjmení nebo přezdívka, to není pod... Tak, Kachna. To má jak Grosrek? Tymko. Tymko, ty jo. Třetí dan, jo. Třetí a Cipra. Cipra. Třetí a čtvrtá, jo. Tak, Zbyněk. Karel Dach. Pět. Koules. Vítek. Dávka. Tak Jirka Holeček. Pět. Vítek už byl? Ano. 4, 3, 2, 1, 0. Bartik, řekl jsem, Bartik. Dobře. Fido? Fido už byl, ne? Nebyl, ne? Byl Vítek, ne? Ok, tak Komín. Konopáč. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, tududum. Šebila, Broňa, Kachna, Kuba, Marek Prokop, Čeplí, Knecht. Jo, je tam toho hodně, jak se mi vypnul mozek prostě. Tak jo, teďka druhá otázka. Mám ještě jedno tady takovouhle stresující, ale teďka na odlehčenou. Tady tahle pozice, to znáte asi, tohle trikové joseky. To je takový to obalení, že jo? No nějak, ale nějak zvlášť. A jo. A otázka je, o kolik teďka kdo vede v téhle situaci? Že ten černej se nechal obalit a vytrikovat. Tak jak moc je to teda špatný reálně? Já to teďka moc nechápu to. Tady to nebude teďka každý 10 vteřin. Ne, tohle je zase jiný, to vám dám na oddech, pak bude, po tady tomhle bude znovu ta 10 vteřinovka. Takže píšem asi, ne, do toho. Jo, tak momentík. Já mám nějaký typ. Nebo počkej, ještě se zamyslím trošku. Tak jo. Máme? Obě. Tak jo. Ježiš, tak dobře, tak Adam. Já jsem neměl takovou na to. A ty, kdo vede opět? No tak ten bílý ne, když je to trikové. To říkali Japonci, jako nemusí být. No tak bílý jakože vede opět, že jo. No, je to... No myslím, že to naopak, já nevím, ale tak jsem to myslel. Jo, dobře. Vede o 11,5 bílej, takže měli pravdu, že je to docela drsnej, jakože je ten... 11,5? 11,5? Tak to je masakr. Ale je tady překvapený, že to mohlo být vyrovnaný, kdyby nezahrál ten černý H1, ten sestup, ale ohnutí, ne F1 teda, sestup, a kdyby zahrál ohnutí na G1 a pak se tam nějak plazil na druhé lince, tak by to bylo vyrovnaný. To ukážu ve videu potom. Tak jo, takže 1-1.
Tak, teďka znovu ta stresující desetivteřinovka. Krásně dramatický to máme. Tak, můžete si to rozmyslet chvilinku. Půjde o české nebo japonské go termíny, které obsahují písmeno E. Tak teďka bude začínat Omino. Za 5 vteřin zhruba. Jesuji. Pět, čtyři, tři. Joseky. Engen. Pět, čtyři, tři. Po gejma. Zkušení. Nevěděl, že to... Pět. Hane. Čtyři. Pět. Čtyři. Tři. Dva. Jedna. Tenuky. Pět. Čtyři. Tři. Dva. Víkend to by. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, tududumtum. Já už jsem taky moc nevěděl, to musí být nekonečno úplně. Já byste říkali jenom ty japonský. No já vím, já jsem říkal tím českým, já jsem nemohl nic. Kámen bych asi uznal. Kámen, jo, to je termín jako. No možná. Já jsem říkal třeba jako opičí skok, nebo tygří tlama, nebo... něco takového, ale nebo ohnutí, no, tak jo. No, nemají tady tyhle to Ečko. Nemají právě nic, no. Těch českých. Tak je, tak 2-1 vedu. 2-1, takže Písa, když teďka vyhraje, tak vyhraje celý meč. Pojďme, otáčíme. Luka mi říkal, že jeho cíl u počítání bodů v partii je být schopný spočítat partii jako odhad za 30 vteřin. Jakože během biomy za bílýho a i za černýho. A že se mu to docela daří. Jakože takhle spočítat rychle skóre. Já vám tady ukážu partii a nebudete mít 30 vteřin, ale minutu. Protože tu partii uvidíte poprvý, že jo? Mhm. Abyste spočítali skóre a ten, kdo bude blíž, tak... tak je... Asi jakoby ten, kdo vede, bude jakoby cílem říct. Jo, kdo vede o kolik. Mhm. A komi je normálně 6,5 a bílý má o jednoho zajatce víc. Mm-hmm. Tak jo? Jste ready? Mm-hmm. 3, 2, 1, teď. Čtvrtě minuty už vypršel. A protože zajatci nevíme zajatce? Bílý má o jednoho víc. No. Tak jo, tak konec. Je to vyšlo nějak divně. Jakože... Tak jo, tak já tam napíšu. No já napíšu, co mi vyšlo, ale já jsem to nějak asi... No, tak můžem? Mhm. Tak jo, posílám. Mně to vyšlo moc nějak, no. Takže Omino černý o 2,5? Nebo bílý o 2,5?
Jo, pro černýho. Pro černýho. Dva půl. A písa o 10. No, tak to dopadlo naopak, než jsem čekal. Myslel jsem si, že Omino bude v propočtu preciznější, ale teďka vede černej o 13 bodů plus minus. Nakonec se dopadlo o 12,5. Já jsem si říkal, budu věřit tomu, co jsem spočítal, ne tomu, co bych si jako myslel, že to bude jako vyrovnané. No, tak jo. Tak yes. Máme prvního vítěze. Písa zvítězil v Goduelu. A ještě je dobře, že si vyhrál teďka, protože poslední otázka už mě docházela fantazie. A bylo to... Cumego. Kdo první vyřeší tady tohle docela těžký. Ježišmarja, co to je? To se teďka sdílelo v Go Discordu našem. Je tam takový... škaredý tesuji. Já jsem na to nepřišel, třeba když jsem se na to díval, takže by to možná bylo docela těžký. No, tak jo, tak díky moc za účast, Omid, jo, vedl si 2-0, takhle ti to vyklouzlo mezi prsty. Škoda. Jo, no. A tak ten konec to trošku znamená, zapomněl o 10 bodů, no. Ten je možnost. Mm-hmm. Je to možnost. Že, tak, že jak tam potom odečítáš a sčítáš, nebo jestli to pamatuješ, to je velký. Nepřesnost, ne. Já jsem to jakoby spočetl, asi to jakoby asi za 40 sekund, a už jsem si potom říkal, že už to nemá smysl dál s tím nic dělat. Že jo. Tak. A jako ono je to dost těžší, když je to takhle nová partie, která se člověku prostě předhodí a ani musí zjišťovat, co je živý, co je mrtvý, že jo? Jasně, no. Tady nic mrtvýho není, ne? Tam to bílí, ty. Jo, jenom těch pár kamenů uprostřed, no. Tak jo, tak já asi s Cumego vás trápit nemusím. To jo, ale nějaké těžké, no. Vyřešte. Nevidím to úplně hnedka. A díky moc teda za účast obou hráčům. Jako to Cumego nevím, jako to bychom, jakože, než to někdo vyřeší, tak jsem to seděl jako hodinu. To byl asi taky v pohodě, ne? To vypadá, že třeba kočko by tam mohlo být. A kočka zase není. Mohlo by být nějaké kočko určitě, to už žádná, ale... Já myslím, že to Cumego by jsme vyřešili, ne? Tak za 5 minut. Asi tak, no. Tak jo, tak vlastně co Písa vyhrál, o co jsem přišel. No, je to ta prestiž. Říkal jsem si, že možná by mohl vyhrát, že zůstane jako... Nebo že jestli někdy třeba bude nějaký jiný tady ten duel, tak by pak mohl hrát jako vítězové proti sobě. Že bychom udělali takovýho jako pavouka. A jako fyzicky něco vyhrál, tak mám teďka kimči domácí, co bych mohl jako předat. Nice, tak to ale na pivo a na panáčka. Tak já Písu bych rád pozval na pivo a na panáčka a Omina jenom na panáčka, ať je to odstupňovaný příště v oblasti. Tak jo. Tak děkuji moc. Díky, ne, taky. Byla to zábava. Já bych chtěl jako poděkovat za tady ten zábavný stream nebo soutěž a akorát bych teda chtěl Leonovi vytknout, ať začne hrát normálně, protože takhle kazit soutěže je naprosto nepřípustné podle prostě odmítám přijmout jako férovou hru. A naštěstí jsem ukázal, kde je pravda a otočil jsem to. Tak jo, tak díky moc kluci, že jste tady strávili s náma čas.